Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u Smouky. Teď už tady všude lítá vata. A já si tady dneska na pomoc právě vezmu vatu. Děláme si takové smotky a podíváme se na to, co nám chce vyjebit věžba z plamene. Zkuste se na to naladit spolu se mnou. Úplně cítím, jak dneska jako odchází hodně negativní energie. Myslím, to ne tak, že by byla špatná ta energie, spíš jako kdyby probíhalo nějaké čištění od věcí, které už nepotřebujeme a že vlastně se tím vytváří prostor pro nové, které je nahradí. Takže v tomto smyslu negativní neznamená to tedy špatné. Cítím tady určitou věc, kterou si bereme do péče, o kterou se snažíme starat. Cítím tam takovou jakoby odpovědnost, co znamená, že ne, ještě s tím musím být úplně v souladu. A ten prostor pro ten soulad se tu vlastně vytváří. Proto musí některé věci odejít. Jo, není to nutně špatné, jenom se nějaké věci musí přeuspořádat. Logika věcí. Péče, která se dělí na více stran. I potřeba být nějakým způsobem opečovaný. Je tam určitý vzdor, jo? Vzdor toho, kdo mi má tu péči dát, přičemž je tam snaha
žít si svůj vlastní život. Ale neznamená to, že by ten člověk neuměl tu péči dát, že by to mu nebylo vlastní. Jenom cítím, že to po něm nemůžeme chtít, že to po něm nemůžeme vyžadovat. Chodí mi tam schovívavost, být schovívavý k sobě. Cítím, že už to stačí. Protože to, že začnu být schovívavý sám k sobě, to, že budu respektovat sám sebe, tak to mi umožní odevzdat to, co už není součástí mé cesty. A to vlastně uvolní tu negativitu. Jo, takže ta negativita se samovolně neodlučuje. Jo? Vychází to z mé vnitřní objednávky. Takže já tady necítím nějaké zásadní sekání okovů nebo mašliček, které nás váží k druhému člověku. Ne, spíš cítím teď tuhle tu mašličku rozvážu a nechám toho člověka, aby šel svojí cestou. Nebo ho nechám prostě levitovat nedaleko mě, ale já se mašličkou přivážu ke svému srdci, k věrnosti, k sama k sobě, popřípadě k těm, kteří mi teď jsou ochotni tu výživu dát. Když tady o tom hovořím, cítím, že pro mnoho z vás to není záležitostí vztahu k dvěma osobám nebo k dvěma lidem, že tohle to vyjadřuje vlastně nějaký váš vlastní ekosystém. Jo, že vnitřně víte, kteří lidé jsou pro vás výživou a vnitřně víte, kteří lidé jsou pro vás výživou v dobách, když vám je dobře. Jo? Takže si jenom ujasníte, co ke kterému člověku cítíte, vnímáte, jak to s ním máte. Takže to bude takové pro vás uvědomění toho druhu, jestli by nestálo za to do toho života, do toho svého kruhu přizvat víc ty, kteří o vás pečují nebo se o vás starají i v době, kdy to vy potřebujete. Že to je zajímavé, že tady ta věštba, jako kdyby vás trošičku umravňovala v tom, že jakmile se cítíte dobře, tak hned začnete jakoby vystrkovat ty kadílka, kde na vás čeká ve světě zábava. Ale vlastně vy v tu chvíli, jako kdybyste se stávali neodpovědnými k těm, které jste k sobě navázali, když vám nebylo dobře. Naopak, tahle věštba chválí ty, kteří vám tu péči dávají bezpodmínečně. Jo, že o vás pečují, nevyžadují péči zpátky a nevyčítají vám, že když se uzdravíte, tak vylétnete z toho hnízda. Když se podívám na smotky té vaty, tak to vypadá jako postava, která má oddělená křídla. Že se nechce ztotožnit se svojí andělskou podstatou. Vlastně si to můžeme tadyhle ukázat. Tady máme anděla a ta dvě křídla má ulomená. A to mi ukazuje na ten vnitřní proces, že já vlastně bych měl být tím andělem i za doby, kdy mi je dobře. Nejenom když potřebuju, aby mi bylo pomoženo. Tak,
si vytáhneme potvrzující kartu. Anděl bohatství. Ve vašem životě se brzy zhmotní stálý příliv hojnosti, což by byla samozřejmě dobrá zpráva. Nicméně vztaženo k té věštbě je, že já si vlastně tímhle tu hojnost odstrkávám od sebe. Jo, že si ji vlastně nevážím. Jo, že ten důvod, proč bych si měl ta křídla přidělat zpátky a být všímavý i víc k těm, kteří mě opečovávají, když mi není dobře. Ten důvod, abych vlastně neodstrkával to, co je pro mě přínosné. Takže tak. Já se budu těšit příště. Pa, pa.